Čau to lidi, vítám vás u nového videa a dneska tady budeme otevírat Brawl Pass. Tak rovnou se ho tady odklikneme. Je to Brawl Pass Plus. Takže jdeme na to teď. Dobře. Jsem nečekal. Tradadám. Takže jdeme si vyzvednout blingy. Další blingy. Player pin. Kredity a dnes sbíráme na draka. To je dál a dál. Bude to takový tady prostě otevíračka a prostě taková otevíračka, takový prostě dobré prostě bude. Takže dám si tady tohle. Vezmu tady věci, prostě takhle na políčku něco. Bang. To hrozně baví otevírat. Start dropa. Jo, tady powerpointy, tady další powerpointy, tady 1000 kreditů. Bang. I'm sure. Nice. Yes. Další. A to dneska si otevřeme možná. Mythic! No, co to můžu vykašlat? Na všechno. A teď tady mám tady kód kámoše. Já jsem to měl mít 5krát. Not fair. Dobrý. Ještě si tady udělám tohle. To se mi hodně líbí. Já mám tady menší rýmy. A pak si nejspíš koupím tohle. A budu mít Draco Flame. Nebo jak se nevím. Dobrý. Takže třeba udělám tohle. Yes! Konečně to mám ale. A teď si zahrajeme ještě jedno kolo za Bibi, kterou jsem zadal free to play na 11. A mám na ní i hypercharge. A teď uděláme jednu zásadní věc. Ne. Vezmu si tyka. Dobrý, max level. A teď půjdu tady. Já jsem to mohl udělat. Já se zabiju. Já jsem retoš, já se zabiju. Já jsem to zabiju. Ne, počkej. 1003, 1004, 5, 6. 6000. Dobrý, to bude dobrý. Dobrý, jdeme si teďkon jednou zahrát. A jo, by the way, teďkon, abyste získali těch 5 star dropů legendáry, pokud nevíte o co jde, tak se koukněte, když zapnete Brawl Stars New, tak si tam rozklikněte thumbs up a tam všechno uvidíte. Takže teďkon zahrám prostě jedno kolo. A uvidíme. Já se to nechtěl dělat, takže třeba jsem někoho trefil. Nejspíš. Takže tohle bude, ahoj Pengu, no. Tohle bude rychlý. Tohle bude hodně rychlý. Ne, já prohrál, tohle je špatný. Hodně špatný to je. Hodně špatný. Prohraju. Tak. Ještě otevřu. Co? Počkej, aha. Jsem nevěděl. Takže tohle. Tady 60. Zase rare.
Ale ten Mythic Star Drop, ten byl cool. A máme už teda Tyka na maxu. A ještě si někoho upgradeneme. Oh, hej, tak to musím udělat. To musím udělat, hej. Yes, sir! Máme El Prima na maxu. Ale teď mi nezbyde na hyper, no, to je špatný. Já si dám tady power level. Mám tady Tyka. 1, 2, 8 jich máme. 8 jich máme. 8 jich máme. 8 jich mám. Takže tohle bude asi vše z tohohle videa. A jdeme to ukončit, no. Takže uděláme ještě na rozlučku. Mám tohle, teďka ten možná stačí. A potom zkoumám možná tohle. Takže čau lidi a čus.